Prosím vás, viděli jste to? Ten Pavlíček podrazil už po několikátý někomu nohu. A dokonce radí rodičům, aby to dělali svým dětem. Sezbírala jsem výpovědi lidí, kteří jeho praktiky popisují, a je to teda dost cíla. Hele vy, co tady křičíte jenom samý negativní věci? Proč taky neřeknete, že mě a dalším lidem pan Pavlíček nohu nepodrazil? Tohle vaše ječení vůbec neukazuje situaci objektivně. No, já mám s panem Pavlíčkem několikaletou zkušenost a jsem nadšená. Jeho výuka chození nám s dcerou vyhovuje a s tím vaším očerňováním teda rozhodně nesouhlasím. Přesně tak, já jsem třeba tady paní říkala už předtím, jak je pan Pavlíček skvělej a jak mi úplně změnil život a ona to vůbec nezařadila do toho svého videa. Po videu s výpověďmi o plaváčku, které jsem sdílela včera, mi někteří z vás do komentářů napsali, že máte s plaváčkem naopak dobré nebo dokonce úžasné zkušenosti a že vás zklamalo, že video není objektivní, protože v něm žádné pozitivní zkušenosti, třeba ty vaše, které jste mi psali dříve, nezazněly. Rozumím těmto výtkám a určitě by byly na místě, kdyby šlo o to vystavit plaváčku nějakou průměrnou známku z jeho činnosti. O to ale přece nejde. Jde o to upozornit prostřednictvím přímých výpovědí účastníků, k jakým extrémním praktikám na dětech v rámci plaváčku podle jejich výpovědí dochází a jak se tam jedná s rodiči, kteří tyto praktiky odmítnou. Pokud jde o fakt, že se tam stále praktikuje tzv. Létání s miminky, které odsoudili všichni oslovení odborníci v roce 2010 i nyní, tak s tím se plaváček ani netají a najdete to přímo u nich na webu, jak už jsem uvedla ve včerejším videu. Nebo navrhujete proti výpovědi jedné maminky o tom, jak většina dětí v bazénu několik měsíců plakala, postavit výpověď maminky, jak je spokojená a že si to s dcerou už několik let užívají? Budete pak mít z miminek plačících v tom jednom konkrétním bazénu lepší dojem? Nebo si řeknete, že asi nepláčí všechna miminka a ve všech případech, takže je vlastně všechno v pořádku? Nedává spíše smysl zaměřit se na znepokojující výpovědi spousty dalších účastníků, které nasvědčují v mnoha různých odstínech a variantách tomu, že výpovědi vybrané do mého videa nejsou nějakou raritou nebo přešlapem jedné z mnoha lektorek, kterých má dnes plaváček více než 100. Doporučuji vám projít si další shromážděné výpovědi z komentářů, zpráv a mailů, které dávám do Stories a na Google Disk. Odkaz je v komentáři a v bio. A skutečně se zamyslet, jak byste jednali, kdyby třeba 90 lidí mělo z plaváčka zkušenost úžasnou a 10 lidí traumatickou a otřesnou. Co by vlastně výsledná průměrná známka, která by v takovém případě byla 1,4, znamenala z hlediska těch 10 podle jejich slov traumatizovaných? Jak moc tato v uvozovkách objektivní známka zohledňuje utrpení dětí, které popisují jejich rodiče?